Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video, a dneska se chci podívat na to, co mě nejvíc zaujalo na iOS 14. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností iStyle. Díky za podporu. Já jsem po několika dnech intenzivního testování vytvořil nebo si sestavil hlavě takový jako žebříček toho, co je podle mě na iOS 14 nejzajímavější. Ten bych vám chtěl teďka ukázat, popsat. Zároveň důležitá věc, iOS 14 je teďka dostupná pouze pro vývojáře na testování. Veřejná beta bude během několika dnů, ale vřele vám nedoporučuji dávat na svoje primární zařízení. Přestože se chová velmi, velmi dobře, Myslím si, že to je jako velký risk. říkám to radši na začátku, protože pak vidím lidi, kteří se nainstalovali betu, říkali, že super, pak jim to smaže data, nebo se něco stane a pak se diví, že jako jim nikdo nepomůže, protože logicky je to beta, to je určená testování, takže ji na svůj druhý nebo třetí iPhone, podle toho, kolik máte, a na tom, když tak testujte, ne na vašem hlavním zařízení. A teď to, co je nejzajímavější. A ten žebříček bude trošičku jiný oproti tomu, co většinou vidíte na internetu. Protože většina lidí mluví o widgetech a k těm se dostanu až vlastně na konci. Pro mě úplně nejzajímavější věc je vlastně novinky ve zpřístupnění a to, že můžete dvakrát poklepat na záda nebo třikrát poklepat na záda a vyvolat určitou akci. A já iPhone používám primárně jako řešení na inbox, to znamená, že si potřebuji zaznamenávat věci. A mám na to zkratku a tady tím dvojitým poklepáním tu zkratku rovnou můžu vyvolat a začít diktovat nebo psát. Skvělá, jednoduchá věc, kterou jako absolutně zbožňuju. Druhá věc, konečně Siri anebo telefony už vám nezaberou celou obrazovku, ale zaberu jenom část okna a vy můžete dál pracovat. Občas prostě potřebujete něco dodělat nebo nemůžete zvednout telefon, ale ten příchozí hovor vám zabere v podstatě, co obrazovkově s ním můžete nic dělat. Konečně to Apple opravil a iOS 14 je v tomto směru o kousek dál. S telefonátama a i s tohletou funkcionalitou vlastně souvisí i další věc, a to je picture in picture. To, co na iPadu nebo na Macu už znáte, to znamená, pustíte si YouTube a máte, můžete si vzít video a dát se ho kamkoliv a přitom dál pracovat, tak to konečně funguje i na iOS 14. Já to až tak moc nepotřebuju u YouTube, protože si platím premium, takže YouTube můžu poslouchat i na pozadí, což mi přijde celkem fajn, ale je to super u FaceTime telefonátů, protože vy jste schopný mít ten hovor a zároveň pracovat třeba na nějaký tabulce na pozadí, to znamená, můžete se koukat na nějaký data a s nimi pracovat. To, což na iPad konečně funguje i v rámci iOS 14. Věc, na kterou se hodně těším, jsou vylepšený iMessage nebo zprávy. Je to z jednoho prostého důvodu. Já primárně používám zprávy na komunikaci, protože prostě primárně komunikuju s lidmi, kteří jsou taky na iMessage. Ale je tam velká nevýhoda, že když si zprávu na jednom zařízení omylem přečtete, tak já se pak dost často nedostanu k té zprávě zpátky, protože vidím, že je přečtená, tím pádem si myslím, že je vyřešena. Nově budou iMessage podporovat PIN, to znamená připnutí zpráv nahoru nebo připnutí komunikací, když jich, si můžete můžete mít moci až 9. A pro mě to jako docela ideální způsob, jak nezapomenout to, že někomu mám zareagovat. Byl bych moc rád, kdyby tam bylo unread, což bohužel jako pořád není. Další věc, která je ale fajn, je, jsou threads nebo vlákna, kde se schopný komentovat nebo odpovídat konkrétním lidem. Něco jako znáte ve Slacku nebo v Teamsech, tak to se dostává i do iMessage. Další skvělá věc jsou app clips. A to se mi hodně líbí. Protože když třeba cestujete, tak si chcete někde počít koloběžku nebo motorku a počítáte na to stáhnout aplikaci, ale tu aplikaci použijete dva týdny a pak ji použijete za dalších pět let. Což nemá úplně logiku. App Clips vám vlastně umožňují pomocí takový speciálního QR kódu a nejenom pomocí něj si třeba právě na té motorce nebo na té koloběžce načíst aplikaci nebo stáhnout aplikaci, která má do 10 mega, takže ji stáhnete v pohodě přes LTE tam zaplatíte pomocí vašeho Apple ID a pomocí Apple Pay, to znamená, nemusíte se vlastně ani registrovat na tu službu, vezmete koloběžku a jedete. Velmi chytrý způsob pro zákazníka, který se musí někde registrovat a procházet tím složitým procesem, a zároveň skvělý způsob pro vývojáře nebo pro koho, kdo chce rychle monetizovat své služby. Moc chytrý způsob, jak zkomprimovat aplikaci a nabídnout tady tu službu jak vývojářům, tak uživatelům. Věc, o kterých se moc nemluví, ale přijde mi hodně fajn, je otevření služby Find My. Znamená, teďka máte službu Find My na to, abyste našli členy své rodiny, kamarády, pokud vám dali přístup, nebo ztracení iPhony, MacBooky a tak dále. Ale znáte možná službu Tile, což jsou takový malý čipy, tagy, který si můžete něco přilepit, nebo přijat ho jeden na batohu. další teďka přemýšlím, že se na ovladač, protože ho pořád ztrácím, a se pomocí aplikace schopně najít. Ale Apple vlastně tu službu otevřel a kdokoliv je schopen do té služby Find My přidat své produkty. A sami dobře víte, že. Apple používá Bluetooth aby spolu mohli zařízení komunikovat. Takže i když ty zařízení jsou offline, až telefon zůstane někde v trávě ve stromovce, a půjde někdo kolem s iPhonem, a pokud ten jeho iPhone je připojen na internet a ten váš není z nějakého důvodu, tak přes Bluetooth je schopen se na dostat a poslat vám zprávu, kde se nachází. Apple to je to otevřelo, takže v podstatě každý, kdo nabízí tady ty geolokační služby, je schopen zároveň využívat službu Find My. Apple se hodně zaměřuje na soukromí a bezpečnost a v rámci iOS 14 je několik novinek. Myslím si, že velmi důležitých novinek. Jedna z nich je, že třeba s aplikací můžete sdílet svoji lokalitu, ale nemusíte sdílet úplně přesnou lokalitu, ale jenom nějaký perimetr, nějakou oblast. Což je fajn, to znamená, aplikace ví, že jste v té a té části Prahy, ale neví, kde přesně se nacházíte. Podobná funkce funguje z hlediska fotek. Když jste dali přístup k fotoknihovně, tak vlastně aplikace měla přístup ke všem fotkám, které máte ve své library. Což není úplně dobrý nápad. Teď si můžete vybrat, ke kterým konkrétně fotkám má aplikace přístup. Velmi, velmi důležitý. Protože vaše fotky obsahují informace o geolokacích, protože v sobě mají GPS služadnice, tak to vlastně není úplně dobrý nápad dávat aplikaci přístup ke všem fotografiím. Další je stará souvisí se soukromím je i to, že teďka v rámci iOS 14 uvidíte, když máte zapnutou kameru nebo zapnutý mikrofon. Je to systémová věc, takže aplikace na pozadí vás, kdyby to z nějakého důvodu dělali, nemůžou odposlouchávat bez vašeho vědomí. A moc se mi líbí i ta nová karta, kterou máte v App Store. Tzn. U každé aplikace uvidíte, jaký informace ta aplikace schromažďuje a co potřebuje, kam potřebuje přístup moc fajn, pokud tady té téma, který vás zajímá. A já si myslím, že má určitou důležitost. Další věc, která mě hodně, hodně zaujala, je to, že aktuálně budete moci se Siri posílat hlasové zprávy. To znamená, vyvoláte Siri pomocí jednoduchého příkazu a řeknete, že chcete diktovat a začnete diktovat. A to je jako velmi důležité, protože Siri můžete ovládat v angličtině Příklad s jako zvládne, ale super, je samozřejmě diktovat můžete v jakýmkoliv jazyce. Takže ideální do auta, někde na cesty, kde prostě nechcete ťukat, ale jenom pomocí série, prostě voláte funkcionalitu, namluvíte zprávu a pošlete ji. Pokud jste sledovali Keynote, tak jste si všimli, že Apple tam prezentoval řešení, kdy bude schopen přidávat do iPhoneu klíčky od aut pomocí NFC technologie, což je něco, co je v posledních letech otevřené a můžete si i domů nalepit různé tagy a tím, že ten telefon k tomu tagu přiblížíte, tak se spustí nějaká akce podobnou funkcionalitu bude mít právě to odemíkání auta, tam ukazujeme jsem BMW řady 5, ale uh, s tím souvisí i další funkcionalita, protože vlastně Apple může teďka přidávat do iPhoneu jakoby karty, takže třeba nějaké jako pseudolítačky do MHD, ale teď si představte tu situaci, kdy se vám telefon vybě a vy nemůžete Prátit vrátit se domů, protože prostě nemáte, nemáte zapnutý telefon. Apple představuje funkcionalitu, která se jmenuje Power Reserve, kterou znáte i z hodinek. A v principu to funguje tak, že když se telefon dostane na určitou úroveň baterie, tak vypne všechny funkcionality, ale nechá funkční ten NFC chip. To znamená, až dalších pět hodin jste schopný prostě odemikat ty zařízení, které potřebujete. Velmi, velmi důležitý. Já jsem nakousnul FaceTime, ale u FaceTime je víc novinek. Jedna věc, FaceTime bude na kamerách, které to zvládnou, podporovat Full HD konečně, to znamená, budete schopni dostat z FaceTimeu nebo v rámci videohovoru lepší video kvalitu. Druhá věc, která ta je tam důležitá, je, že Apple v rámci FaceTimeu bude podporovat rozšířenou realitu, což je mimochodem něco, co zkoušel už v iOS 13, ale nedostalo se to do finální verze. V rámci iOS 14 to funguje tak, že v rámci FaceTimeu budete dodržovat oční kontakt, i když se nebudete koukat do kamery, protože většina lidí kouká na display, ale ne do kamery, to znamená, ty oči jdou jiným směrem a Apple vlastně dělá to, že to překryje vrstvou rozšíření reality a ty ty, ty čočky nebo ty vaše oči jakoby posunout trošičku, aby to vypadalo, že udržujete s druhou stranou oční kontakt. Já jsem to zatím testoval a úplně jsem to neprojevoval, tak jsem zjistil, jak to bude vypadat, až vyzkouším dva iPhony, které budou mít oba dva iOS 14, abych to viděl. Ale myslím si, že to je zajímavá funkce, protože to je to, co z jako virtuální komunikace chybí a pokud. Pravděpodobně víte, že zároveň dělám semináře na virtuální komunikaci a oční kontakt je strašně důležitý. A FaceTime tady tím směrem uh, posouvá komunikaci. Mimochodem, já jsem jako první je zmínil poklepání na záda, což je věc týkající se zpřístupnění. V rámci zpřístupnění tam toho víc, právě třeba v rámci FaceTimeu. Pokud někdo na FaceTimeu začne používat znakovou řeč, tak automaticky FaceTime rozpozná to, že znakovou řeč používá a z většího obrazovku, to znamená, aby byl ten člověk vidět pro všechny účastníky, což je super. Jo? Taková drobná věc, která je vlastně jako velmi logická pro lidi, kteří nejsou schopni slyšet, ale jsou potřebou vidět právě tu znakovou řeč a ta technologie sama rozpozná a dá jim přednost. Z hlediska map Apple ukázal strašně, strašně moc. Mně se líbila samozřejmě ukázka toho, že na mapách budete vidět, kde jsou dobíjecí stanice, což, jak jsem zkoušel u nás, zatím jako vůbec nefunguje, takže je to víc taková jako věc pro Kalifornii, ale je dobře, že Apple tady tím směrem jde. Byly tam cyklostezky, ale obě dvě ty věci v podstatě jste schopný nahradit v rámci nějakých lokálních řešení, ať už to jsou mapy nebo, nebo Google Maps. Další straně která přijde celkem fajn, je, že do ovládacího centra si budete moci přidávat akce z HomeKitu, z domácnosti. To znamená, standardně jste museli do ovládacího centra klepnout na domácnost nebo domov a tam teprve začít ovládat žárovky, žaluzie a tak dále. Aktuálně si budete moci tady ty věci vytáhnout, takže na jedno stažení dolů rovnou uvidíte tlačítka, aby šly z žaluzie dolů a žárovka se za váma rozsvítila do modra. Mimochodem, nakousnul jsem trošku rozšířenou realitou v rámci FaceTimeu. Apple každý rok posouvá něco, co se jmenuje AR Kit, to znamená technologie, která umožňuje právě rozšířenou realitu kombinovat s tou skutečnou realitou. Teďka prezentoval něco, co se jmenuje Location Anchors, to znamená jako lokační kotvy. A v podstatě to znamená, že je schopen na fyzické místa přidávat ty virtuální místa, které uvidíte v rozšířené realitě. Koupil, pokud jsem pro nějaký startup, který se tím zabývá, a je vědět, že Apple hodně, hodně do rozšířené reality šlape a že se snad v nějakých jako dohledných letech dočkáme nějakého zajímavého produktu. Ale každý ten rok je vidět, jak tato téma je důležitější a důležitější a jsem fakt zvědavý na to, co z toho vypadne. A teď už pomalu jdu do finále, to znamená, konečně se dostávám k widgetům a k tomu, co většina lidí opěvuje, protože Apple udělal pár změn, které si myslím, že jsou strašně zajímavé pro switchery. Pokud přemýšlíte, že chcete switchnout z Androidu, což samozřejmě je jedna z variant, kterou můžete udělat, tak aktuálně si můžete nastavit váš primární e-mail a browser, to znamená, pokud Safari a mail, může to být Google, respektive Gmail a Google Chrome, což je fajn, pokud to jsou primární řešení, které právě používáte. Widget Apple poprvé prezentoval už v roce 2005 v rámci macOS, když Steve Jobs prezentoval dashboard. A vlastně teď se widgety vrací zpátky do iOS. Já vlastně... Jsou kteří jsou s tím funkce, nadšený. Mně se líbí widgety, kde si můžete jako rotovat ty widgety, to mě přijde celkem fajn. A pravděpodobně není špatný mít třeba jeden nebo dva widgety na první stránce podle mě to přidává komplexnost do toho systému. Nebo 100% mě to přidává komplexnost, což někdo chce a chce si jako ten systém hodně hodně upravovat a pak jako iOS 14 je ta správná verze pro něj. Já si myslím, že to je víc taková jako power user feature a budou ji používat jenom pár lidí a ten zbytek prostě pade v tom klasickém, protože je to jednoduchý. Na druhou stranu, co musím přiznat a věc, která se mi jako hodně líbí, je to, že třeba můžete některé stránky schovávat, znamená, mám třeba asi 14 stránek na iOS, a používám stejně první čtyři a zbytek hledám. Takže mít třeba deset stránek klidně schovaných a používat něco, co Apple prezentoval jako App Library, kde máte v podstatě jenom seznam aplikací. Něco podobného třeba, když si měli uh, Windows Mobile, kde jste fakt, a myslím, že na Windows klasicky prostě vidíte podobný seznam aplikací, tak to je něco, co mě třeba jako dává smysl, že jdete jenom do té knihovny těch apek. A zároveň Apple prezentoval způsob, jak dávat ty aplikace dohromady uh, v rámci skupin. A tak je to fajn, protože já vždycky jsem jednou za rok prostě řešil to, že jsem aplikaci přeslal na nějakých složek a teď jsem přemýšlel na tu strukturu, pak stáhne ty další 10-20 APK a už to nefunguje. Tak tady to jsou tady věci, které se mi líbí. Nejsem z widgetů úplně odvařený, nebo nevnímám jako to úplně nejdůležitější. Možná, že za půl roku, až to budu testovat, budu mluvit jinak, ale vlastně se widgety dostaly ke mně až na konec. Ale znova se vracím k tomu tématu. Myslím si, že pro lidi, kteří chtějí switchovat, je to možná ta správná věc nebo ta správná funkcionalita, protože jim přináší to, co třeba znají z Androidu, a chtěli by to mít i v rámci iOS. Ještě jednou děkuji společnosti iStyle za podporu. Můžete svičovat, myslím, že to je to správné místo, kde máte začít. <laughs> Mějte se fajn, dejte mi zpětnou vazbu, jak vy vnímáte iOS 14. Odebírejte, lajkujte a těším se u dalšího videa. Ahoj!